Ahoj, zdravím všechny včeláře. Tohle video bude z kombinace Adamec, Optimal Adamec, když jsem do toho optimalu dal pouze mezistěnky a mám celkem tři úly v téhle kombinaci. A první a třetí úl bude progres po 10 dnech. Budu se tedy dívat na ten prostřední optimalácký, jak ho vystavili. A ten prostřední úl, ten druhý, tak to bude progres za pouhé 4 dny. Bohužel, jak jsem začal natáčet, tak zrovna začali sekat sousedí, ale co se dá dělat.
vidět, že Matička si absolutně neobhájila prostor, pouze v tom jednom úlu byl asi decimetřík vajíček, ale jinak je všude narváno medu. Upřímně jsem s touhle variantou vůbec nepočítal, myslel jsem si spíš, že tam bude pěkně prokladeno, protože mým plánem bylo příští týden tyhle tři optimalácky nástavky jednoduše vzít a udělat z nich tři oddělky, jo? Protože mám objednaný nějaký Matičky, Karpatky, tak je chci zkusit, ale s tímhle jsem úplně nepočítal a oddělky z medu tvořit asi nebudu, ne, nebo to jako nejde, že jo. Ne, že by mě to štvalo, jsem rád, že tam je aspoň ten med, že jo, ale budu to muset vymyslet nějak jinak. Jinak jsem jim to tak hodně prozebroval právě z důvodu toho, že se obávám, že tam může vzniknout nějaká rejová nálada. Napadlo mi se ještě podívat do podmetu, jak to tam vypadá a záběry vám dám tady teďka. Nám začíná pršet, jinak z podmetu jsem se nic moc nedozvěděl. Včelky tam teda nějaký visí, ale že bych viděl nějaký rojový matečníky, to jako vůbec. A těžko říct, jestli tam jsou. Jinak vám dám tady nahoru odkaz. Je to předešlý video, kde hovořím o tom, jak mě tady ty tři včelstva vystavěly celkem 100 rámečků. A teď už to můžu povýšit na 111 rámečků, protože jsem ten optimalácký před 4 dnama dal právě i do toho prostředního včelstva, nebo jsem tím proložil to prostřední včelstvo. Takže docela si myslím, že slušný výkon na to, že to je vlastně 66 optimaláckých mezistěn a zbytek 39-24 s tím, že 33 rámečků 39-24 stavěli pouze z malého proužku. Jo, nebyla to celá mezistěnka. Kdyby to byla celá mezistěnka, tak si myslím, že bych se dostal ještě na lepší čísla. Takže tak, to je asi všechno pro tohle video. Napište mi, jak se vám to líbí, tady ta kombinace. A uvidíme se zase příště. Ahoj.